Dobrý den, ahoj, tady je další Tipcast, pořad pro největší komunitu sázkařů v Česku a na Slovensku a naším dnešním tématem je začátek 110. ročníku Tour de France a v Tipcastu se o tom budeme bavit s bývalým profesionálním cyklistou a také expertem Františkem Paďourem. Vítám tě v Tipcastu, ahoj. Díky, ahoj a zdravím všechny diváky. Co pro tebe znamená Tour de France? Tour de France to je v podstatě pro celý cyklistický svět to nejvíc, co může být. A já jsem tím cyklistickým světem prošel, takže pro mě je Tour jako opravdu úplně top nějaká jako událost roku a vždycky se na to strašně těším a opravdu jako znamená pro mě. Jak mimořádné jsou ty výkony, které se tam předvádí? Jak těžké je takový, jak bys dokázal popsat, že je těžké takový závod se vůbec na něj připravit, týmově ho dát dohromady tu strategii a vůbec ho jako absolvovat? Co se týče toho sportovního výkonu, tak jasně je to strašně moc těžký a náročný pro ty jezdce fyzicky, ale jakoby je to jeden z těch závodů roku, vlastně stejně dlouhá je i Vuelta España, Giro do Itálie a pak je i několik dalších závodů, třeba týdenních, desetidenních, takže je to něco, na co ti top závodníci jsou do jistý míry trénovaný a zvyklí, takže vlastně zvenku to vypadá jako, že to je fakt něco jako strašně mimořádného a strašně náročného, ale pro ně je to, jasně je to těžký, ale zase to není úplně jako, nevím, když bych to přirovnal, jako že si nějaký amatér řekne, že pojede Ironmana a teď je to pro ně jako wow, strašně těžký, tak pro ně je to v podstatě jakoby taková nejtěžší součást jako jejich práce. Já jsem se ptal i proto, že si pamatuju, kdy Leopold Koenig, který jezdil kdysi za Sky a měl tam jako spoustu takových jako těch úkolů domestika, tak mluvil o té nervozitě toho pelotonu, že prostě ano, je to vlastně závod v úvozovkách jako každý jiný, prostě ten etapák náročný, ale právě ta mediální pozornost, ta pozornost fanoušků a to, že tam prostě jakákoliv chyba se strašně nekompromisně trestá a je to právě jednou za rok, takže to z toho dělá právě tu ohromnou výzvu. Ta nervozita je tam znát a prostě každý to tam chce prodat zrovna. Je to tak, přesně. Jak jsem řekl, je to vlastně jeden ze závodů po sportovní, fyzické stránce, ale je to strašně umocněný, přesně jak říkáš, tím tlakem médií, fanoušků a tak dál, protože když se zeptáte někoho, kdo úplně nerozumí cyklistice nebo není insider v cyklistice, jaký závod zná, tak vám řekne Tour de France a zbytek ho vůbec nezajímá. Když mě se někdo zeptá, nebo řeknu někomu, já jsem byl bývalý profík, cyklista, a on se mě hned zeptá, jel si Tour de France, a když řeknu, nejel, tak vlastně si nebyl vlastně, cyklista, že jo? Jako, si jezdil, no. Ale ty jsi to jako vlastně zmínil Francie, kterou během těch 3 týdnů diváci televizních přenosů vlastně projedou, poznají a i ty přenosy jsou koncipované jako takový místopis, že v podstatě tu zemi odhalíš nejenom po té sportovní stránce, ale po té historické kulturní. Dělá i z toho to jako to mimořádné, že vlastně pro Francii to znamená takový jako marketingový produkt vlastně na celou zemi. Přesně tak, znova souhlasím, je to skvělá propagace té země. A vlastně tam to probíhá tak třeba při skladbě těch etap, že ty města nebo ty regiony vlastně žádají nebo kontaktují vlastně ty pořadatele té tour, že vlastně tam chtějí být, protože pro ně to znamená obrovskou viditelnost v televizi, sledují to, že jo, miliony lidí a tak dále, takže tohle je strašně důležitý rozměr celý té Tour de France a možná jako vůbec jeden z nejdůležitějších, protože na to kouká fakt strašně moc lidí, i těch, kteří se cyklistikou vůbec nezabývají a jenom právě kvůli tomu, aby si prohlídli ty regiony a pak je to třeba namotivuje k tomu, aby se tam vydali. Já jsem se do toho sám chytil, protože jsem před lety takhle viděl start na Korzice a pak jsem prostě s rodinou tam potřeboval na dovolenou a chtěl jsem vidět, kudy ty týpci jezdili. Letos Grand Départ je ve Španělsku, pojede se Baskickem, to znamená regionem, kde cyklistika je taky ohromně populární a už ten začátek jako je dost našlapaný. 182 km na úvod a pak z Vitorie do San Sebastianu 209. Už ten úvod, myslíš, že může o něčem napovědět, jak jako nekompromisní to může být? Já myslím, že jo. Je trochu netradiční, že se nezačíná prologem, protože většinou se Tour de France začíná prologem, což je krátká časovka na nějakých 80 km. A tam se to startovní pole trošku vlastně nadělí, nebo určí se to pořadí, kdo má žluťáka, kdo má zelený dres a tak dál. Kdežto když se začne tou etapou s hromadným startem, tak to přináší těm jezdcům ještě další mnohem víc nervozity a nejistoty, protože každý na startu ví, že ten vítěz v cíli té etapy, může to být kdokoliv, je to otevřený, může udet únik, může vyhrát sprinter, nějaký klasikář a tak dál. Takže ten vítěz bude mít i žlutý trikot. A mít žlutý trikot je pro
většinu těch cyklistů, mimo těch top favoritů, kteří jsou na to už řekněme zvyklí, vlastně pro ně to může být největší úspěch kariéry, jako vlastně se objíst do toho žlutého trikotu. Takže tam bude na startu třeba 100 lidí, kteří do toho půjdou s cílem, že chtějí vyhrát etapu a chtějí se vlastně objíst do toho žlutého trikotu, takže to bude obrovská, obrovská řežba už v té první etapě. A když se člověk dívá na ten letošní itinerář z těch 21 etap, samozřejmě s tradičním cílem na Champs-Élysées, tak vidíme vlastně jednu časovku a takovou jako vlastně hned na začátku Pyreny, což je vlastně v opačném pořadí, než se většinou jezdí, a třeba Mont Blanc tam dvakrát figuruje. Tak za tebe nějaké highlighty, to, co, když se díval na ty etapy, ta střední sekvence těch horských, nebo je tam něco, co za tebe by se jako dalo vypíchnout už dopředu, že tohle to bude fakt jako, tam se možná to bude rozhodovat, tam to bude fakt atraktivní? Z mýho pohledu Tour jakoby není jenom o nějaký jedné etapě, kterou bych dokázal vypíchnout. Protože ono, ač to třeba vypadá, že ty rovinatější etapy se jedou v klidu a nic se nerozhoduje, tak to tak není, protože můžete spadnout, může se to nadělit někde na větru a tak. Takže vlastně skoro každá ta etapa může přinést něco zajímavého a jakýkoliv moment v jakýkoliv etapě může znamenat pro jakýhokoliv závodníka i pro toho v žlutém trikotu konec Tour de France. Takže vlastně zajímavá je z mýho pohledu celá ta Tour, ale kdybych to měl tak nějak jako fakt vypíchnout, tak určitě ten úvod bude zajímavý v Baskicku, protože to jsou takový ty klasikářské etapy s krátkými kopcemi. A pak se hned přejede do Francie, do Pyreneí, takže tam budou hned další dlouhé kopce, což je nezvyklý, protože většinou se Tour jede ze severu na jih, teď se jede z jihu na sever, takže ty dlouhé kopce přijdou dřív. No a pak samozřejmě ta horská časovka, pod ní volna tuším, na 22 kilometrů, a pak ty vyloženě horské etapy samozřejmě budou jako ten jako top a to, kde se bude rozhodovat. Velkou reklamu Tour dělá momentálně i dokument na Netflixu, který vlastně mapuje loňský průběh, a já bych se chtěl vlastně dostat té týmové strategii, protože tam byl jeden moment v etapě, kdy tři jezdci vlastně Jumbo Visma utrhli se s Tadejem Pogačarem, který vlastně ztratil ty své domestiky někde ve sjezdu, a oni ho vlastně utrápili a on tehdy přišel o žlutý trikot. Jak je vlastně důležitá ta týmová strategie a to, aby ten tým dokázal vlastně toho lídra chránit a dovézl tam, kam má, protože jako sice to vypadá jako individuální sport, ale ta týmová strategie je asi na Tour a vůbec jako v té proficyklistice strašně důležitá. Dokázal bys to nějak jako ještě přiblížit? Přesně tak. Ono je dost složitý to vysvětlit jakoby v rychlosti celou tu strategii a cyklistiky, ale v zásadě já říkám, že cyklistika je individuálně kolektivní sport, protože platí to, že můžete být sebelepší, vrchař, časovkář a tak dál, ale když za sebou nebudete mít silný tým a tým, který vám důvěřuje a chce pro vás makat, tak jste na závodě, jako je Tour de France, úplně bez šance. A v čem to spočívá? To schovávání před větrem, před ostatními soupeři, dovést ho v klidu, toho stoupání, kde má jet, a on potom podle toho samozřejmě tu výkonnost musí mít a v tu danou chvíli ještě na to musí potvrdit, ale to je to, že prostě se svému snaží pomáhat v těchto momentech? To je jeden aspekt, samozřejmě ta jízda. Vlastně vždycky ta Tour se rozhoduje, ta etapa má většinou nějaký rozhodující momenty a například vždycky před tím rozhodujícím momentem je strašná tlačenice o to, aby všechny ty tým nebo všichni ty lídři byli co nejvíc vepředu toho pelotonu. A vy, když máte silný tým, který vlastně dokáže jet před váma a dokáže jet na čele toho pelotonu, udávat to tempo, tak vlastně už jste udělali jeden ten krok k tomu vítězství, protože před tím kopcem, nebo když jsou tam dlážděný úseky, tak, nebo před nebezpečným sjezdem, tak jste vepředu. A znamená to, že vlastně najedete v čelní pozici, nespadnete, budete tam, kde máte být, nemusíte plejtovat cíly, abyste dojížděl dopředu. Takže to je strašně důležitý, protože takovýchhle momentů je skoro v každé etapě několik. Takže vlastně ten tým se o vás stará, abyste byl tam, kde máte být, a neutrácel na to svoje vlastní síly. Což se v součtu těch 21 etap strašně moc projeví, protože když se to vezme řečí čísel, tak rozdíl mezi tím, jestli jedete na špici, nebo jak se říká, na čele toho té skupiny, nebo v háku, což znamená schovaný v závětří za někým, je nějakých 40% energie. To je dost. Což je strašně moc, ono to nevypadá. Třeba lidi koukají na Tour a říkají, a proč vlastně ten, co jede vepředu, jako nevyhrál, že jo? Ale to znamená, že ten, co jede vepředu, tak spotřebovává 40% energie víc, než to je v podstatě něco jako vodič na vytrvalostních závodech. Ne? Ten jako nastaví tempo, ale prostě jako v závěru už nemůže mít logicky energie. Přesně na to, tak, aby to prostě jako dal. A to ještě vlastně cyklistice je to víc, protože čím rychleji jedete,
tak tím samozřejmě se umocňuje to, jaký efekt má ta jízda v háku nebo v tom závětří. V loni zvítězil Dan Jonas Vingegaard z Jumbo Visma, která měla vlastně takovou zajímavou situaci, že měla vlastně dva lídry, ještě s Rogličem, a během té tour vlastně vykrystalizoval, že Vingegaard na to měl a dojel ve žlutém drezu do Paříže. Je Jumbo Visma pořád nejsilnější stají, nebo došlo k nějakému silovému přeskupení a je Vingegaard největším favoritem společně s Pogačarem, protože ten jejich souboj vlastně tak nějak určil tu loňskou tour a o Pogačarovi se samozřejmě hovoří už několik let, takže to vezme postupně. Jumbo Visma, Vingegaard, za tebe jak? Za mě Jumbo Visma je pořád nejsilnější tým, nejle ještě silnější než loni. Ukázali to i na Giro, jak jsou dobří, vyhrál vlastně jejich závodník Primož Roglič, který teda na tour nejede, ale ukazuje to nějakou určitou nastavení nebo dominanci toho týmu. Ale když se vrátím k tour, tak jasně, já si myslím, že Jonas Vingegaard má asi v ruce nejlepší karty ze všech těch závodníků na startu, protože tady Pogačar měl trošku smůlu na jaře, nebo smůlu. On udělal skvělý výsledky, dokázal vlastně vyhrát klasiky, jako je kolem Flander, Amstel Gold Race a tak dále. Vlastně na jaře byl úplně dominantní. Ale potom spadl při závodě Lutych, Bastoni Lutych, což znamenalo, že pár týdnů netrénoval a potom začal trénovat, takže běhal, jezdil na trenažéru a vlastně od toho jara, od toho pádu do tour nejel ani jeden závod. Takže nikdo pořádně neví, jak na tom je. Podle mě to ani pořádně neví on sám. Takže on vlastně tam má nevýhodu tady toho pádu, ale pořád je to samozřejmě tady Pogačar, takže z něj mají všichni strach. Ale ta příprava Jonase Vingegaarda probíhala mnohem líp a ukázal to i na závodě Criterium du Dauphiné, což je taková generálka na tour. Teď se dojela a tam zvítězil úplně dominantním způsobem. Takže za mě jasně jsou, oni dva jsou top favoriti, ale kdybych si měl teď tipnout, řekněme, no, tak... Seš tipkář, takže musíš. Tak bych si tipnul na Dána. Dobře, dobře, ale zároveň je tady samozřejmě další soupis těch lídrů a lidí, kteří v tom celkovém pořadí budou myslet alespoň na stupně vítězů. A když se bavíme o Tour de France, tak samozřejmě srdcová záležitost pro Francouze, ale Francouzi strašně dlouho čekají na vítěze. Romain Bardet, David Gaudu, a mají Francouzi šanci za tebe? Ale samozřejmě teď to bereme s tím, že jsme pojmenovali dva největší favority, ale jestli za určitých okolností Gaudu nebo Bardet by se nějakým významnějším způsobem mohli do té tour zapsat? Takhle, pro Francouze je tour strašně moc, pro ně je to největší sportovní akce a sledují to všichni, celý rodiny, že to ukazuje, kolik je tam lidí. Ale mají trochu smůlu v tom, že vlastně posledních pár let tam úplně toho člověka na celkový pořadí nemají. Pokud se nepletu, tak poslední vítěz tour byl Bernard Hinault v roce 85 a od té doby čekají. Blízko byl Bardet, 2016 byl druhý, tuším pak třetí. Ale nemyslím si, že někdo z nich, buď ten Godul, Bardet a tak dál, měli letos šanci úplně jako bojovat o to vítězství, o žlutý trikot. To by se mohlo stát za předpokladu, že by třeba spadnul Vingegaard, nebo opravdu oni si to rozdávali s Pogačarem někde vyloženě mezi sebou a Godovi, nebo jak to vyslovit v češtině, by se podařilo někde jim odjet a udělat si nějaký náskok. Což se ale stát může, protože těch nebezpečných situací na tour je strašná spousta, známe to i z minulosti, Chris Froome také odstoupil. Prostě vlastně jakýkoliv moment tohle to může přijít. A ty týmy na to musí být připravené zareagovat zase. Přesně, to jsem chtěl navázat na tu otázku předtím, že vlastně, kdyby se mu to podařilo, tak to Jumbo i ten Pogačarův UAE mají tak kvalitní lidi i v horách, že vlastně jsou potom schopní. Někde si to rozdával Pogačar s Vingegaardem, zní to blbě teda, ale a mezi tím jim bodil Godu, ale oni najednou zjistí, aha, hele, Godu má takovýhle náskok, potřebujeme ho sjet, a v tu chvíli vlastně jim tam nastoupí ty super domestici, kteří tam ještě v těch horách s nima byli, dokázali zůstat a vlastně ten náskok se jim pomůžou jim to sjet nebo stáhnout tak, aby to bylo přijatelné. Když se dívám ještě na další jména, Enric Maas, Mikel Landa, Ben O'Connor, je tam někdo, koho máš třeba nějak rád, nebo myslíš, že by třeba ta letošní tour pro ně mohla být teoreticky zajímavá? Samozřejmě, jako já bych tam rád viděl buď třeba toho Enrika Maase, Španěle, Landu a tak dál, ale oba dva vlastně neukázali teďka na Dauphiné úplně nejlepší formu. Mm-hmm. A myslím si, že ten boj, jak jsem řekl, jako já bych skoro řekl, nebo teď to vypadá tak, že žlutý trikot si to rozdají ty dva,
ale to, ten boj o to třetí místo je v tuhle chvíli podle mě obrovsky otevřený a je tam nějakých 10 lidí, tady včetně těch, co si vyjmenoval, kteří se o to můžou poprat. A třeba ten Ben O'Connor, Australan, ten měl loni na tour smůlu, on si nějak na trh sval, musel odstoupit, ale letos je v dobré formě, i na tom Dauphiné jel pěkně, takže si myslím, že třeba jako klidně ten by mohl něco předvést. A teď je ještě jedna taková věc, která v tom dokumentu taky zazněla, že dřív se tour vyhrávala někdy prostě před 30. rokem, když ten jezdec už měl něco za sebou, byl zkušený. A teď v podstatě nastoupila generace vlčáků, kdy tady Pogačar vyhrál v podstatě ve 21-20 letech. Kde se vzala tahle ta generace těch současných tady Pogačar, Roglič a pak zároveň ještě takový jako superstar typu Wout van Aert, který vyšel z cyklokrosu, stejně jako Mathieu van der Poel, anebo Thomas Pidcock, který dokážou vyhrát etapu a jezdit jako strašně poutavým a zajímavým způsobem. Co to jako je za lidi, kde se tahle ta generace sebevědomá a už jako nesmírně komplexní vlastně vzala? To je vlastně otázka, kterou si pokládá celý cyklistický svět, protože tady tu změnu v tom stylu závodění všichni řeší a všichni se o tom baví, že dřív to bylo úplně jinak, dřív přesně závodí. Dřív se třeba ve sezdech se neutočilo, že? A teď ve sezdech se dává strašně jako Pidcock, co umí jako je neuvěřitelné. No a i ty etapy probíhaly vlastně klidně, třeba odjel na začátku nějaký únik, pak se zpomalil peloton, oni to pak začali sjíždět, jeli to před cílem, ale teď se často závodí fakt jako celou etapu a furt tam vystřelují a útočí tady ty, jak se říká, mladý pušky. A čím to je, tak to je právě ta otázka, ale jako jedna z možností je, že to je v podstatě v tom, jak se změnil přístup v tréninku a že do toho víc vstoupila věda, trénování podle vatů, vyvážená nebo přesně naplánovaná strava, regenerace a tak dál. Když to dřív ta příprava byla mnohem víc, i když byla strukturovaná, tak byla do jisté míry intuitivní. Ale teď je v tom přesně ta věda a přesně ty trenéři dokážou naplánovat těm jezdcům, jak mají trénovat, aby byli na tom výkonu, kam se mají dostat a jak prostě to tělo vyladit úplně nejlepším možným způsobem vlastně na ten výkon. A vlastně to tělo toho mladého závodníka tady na ty změny nebo na ty impulzy tím tréninkem reaguje vlastně, řekněme, je reaktivnější na to, než to tělo toho staršího člověka a dokážou ho vlastně na základě toho moderního přístupu dostat rychleji vlastně na ten vrchol, než jak se to dělalo dřív, takže to je vlastně jedna z těch hypotéz. No, ale... Mně to ještě jako napadá, že pak je samozřejmě věc takových těch generačních supertalentů, že když se podíváš na Van der Poela, Aerta i Pidcocka, sednou ze silnice, jak jsem říkal, v cyklokrosu dosáhli všeho možného a pak si ještě vezmu bike a dokážou prostě být na medailích na stupních vítězů mezi bikery, jo, což vlastně ukazuje na to, jak univerzální, komplexní a super připravení tyhle ty kluci jsou. Prostě. Je to tak. Já jsem teď poslouchal nějaký rozhovor s Lencem Armstrongem, tam se o tom bavili a on v podstatě říkal, že to jsou lidi, kteří se normálně, nebo talenti, kteří se normálně rodí za 10 let, ale teď vlastně je možný, že to je jako klika, že v podstatě pozorujeme to, že se několik takovýchhle lidí narodilo a ten cyklistický svět je dokázal vlastně upoutat a dostat do toho. Narodili teď najednou a můžeme pozorovat, jak mezi sebou válčí a třeba je to tím, no, ale jako je možný, že jsou to prostě jenom výjimeční talenti a nenapodobitelný a mají to tělo tak vlastně na tu cyklistiku vhodný, že prostě to takhle dokážou prodávat. Ale pořád je to jenom jedna součást skvělé Tour de France, skvělého produktu. 1.7. začíná 110. ročník a my jsme to od A do Z podle mě s Františkem v Tipcastu probrali. A já mu za tvoje postřehy a názory moc díky. Taky moc díky. No a my se uvidíme zase za týden. Mějte se. Ahoj. Ahoj.